In our study yesterday, v včerejším studiu we spoke about the first angel and the second angel. jsme hovořili o prvním a druhém anděli. We spoke about the messages that they have. Mluvili jsme o poselstvích, která mají. And we also spoke about the United Nations. Také jsme mluvili o Spojených národech. So I don't know if anybody's had any thoughts since yesterday. Tak nevím, jestli někoho od včerejška něco napadlo. The United Nations. Spojené národy. Is it the dragon power? Je to dračí síla? Who wants to give a summary of what we said? Kdo chce shrnout, co jsme si řekli? Somebody? Někdo? Erika? Erika? Well, as we realized that they had really no power, No, když jsme si uvědomili, že vlastně nemají žádnou moc, Really have that much power. uvědomili jsme si, že Spojené národy nemají takovou moc. Then how can it be the dragon power? A tak, jak by to mohla být dračí moc? Thank you. Děkuji. Někdo další? Liberty? We discussed that the institutions within the UN are designed to do good. We discussed that the institutions within the UN are designed to do good. Diskutovali jsme o tom, že instituce v rámci Spojených národů jsou určeny ke konání dobra Tries to implement those institutions. And the United Nations is still trying to implement those directives. a ty Spojené národy se stále snaží tyto směrnice realizovat. Still trying to do good. Stále se snaží konat dobro. But it's very limited because of the way it operates, democracy. So democracy limits its capabilities of what it can and cannot do. Takže demokracie omezuje její možnosti, co může a co nemůže dělat. It is its weakness, not its faith. I'm going to suggest it's both its weakness and its strength. Navrhnu, že je to její slabá i silná stránka. It's its weakness because it can't do things, Je to její slabost, protože nemůže dělat věci, but the strength of democracy is that it's supposed to prevent dictators or bad agents rising up. ale silná demokracie je v tom, že má zabránit povstání diktátorů nebo špatných činitelů. Are we good with that? Thank you. Jsme s tímto takhle v pořádku? So, if the UN isn't Děkuji. a dragon power, I'm not going to discuss it at this moment, but we'd want to consider who that dragon power is. Takže pokud Spojené národy nejsou dračí mocností, nebudu o ní v tomto chvíli mluvit, ale chtělo by to zvážit, kdo je tou dračí mocností. Thomas gave us sort of a brief overview or a brief idea of what that dragon power could be. Pokud si vzpomínáte, myslím, že nám Kóbus poskytl jakýsi stručný přehled nebo stručnou představu o tom, co by tou dračí mocí mohlo být. Takže jsme mluvili o prvním andělském We poselství. said that was Elder Jeff. Řekli jsme, že první anděl byl Jeff, starší Jeff, The second angel's message. a druhé andělské poselství. People seem to indicate that it was me. Zdá se, že lidé naznačují, že jsem to byl já. Just want to remind us that there are still people in the movement that don't believe that, by the way. Jen bych chtěl připomenout, že v hnutí jsou stále lidé, kteří tomu mimochodem nevěří. I don't mean that to be provocative. Nechci s tím provokovat, I'm just saying that as a matter of fact, that it's not an established truth. jen říkám, že to vlastně není ustálená pravda.
third angel. We didn't get to the third angel. Třetí anděl, ke třetímu andělovi jsme se nedostali. Who do people believe that the third angel is? Kdo je podle lidí a třetí anděl? Elder test. Most people believe it's elder test. Starší test. Většina lidí věří, že je to starší test. So let's see what the message says. Podívejme So se we're gonna do what tedy, we did yesterday. Just read the verse that speaks about it. co poselství říká. Budeme tedy dělat to, co jsme dělali včera. Prostě si přečteme verš, který o tom mluví. So Revelation 14. Takže zjevení 14. Verse 9. Verš 9. And the third angel followed them, saying with a loud voice, if any person worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God. Třetí anděl šel za nimi a mocným hlasem řekl, jestliže se někdo bude klánět šelmě a jejímu obrazu a přijme její znamení na čelo nebo na ruku, bude pít víno božího hněvu. Some people may not have one. Do you have a... Can you not translate from that? Nemůžete překládat z tohoto? Nebo parafrázovat? The whole of verse 9 and the first part of verse 10. Je to celý verš 9 a první část verše 10. So how does those words tie up with Elder Tess's message? Takže jak tato slova souvisí s poselstvím starší Tess? What did Elder Tess teach? Co starší Tess učila? What is her message? Jaké je její poselství? Cobus? Kabus? Taught exactly Revelation 14. You think that she taught Revelation 14? Myslíte si, že učila zjevení 14? Ano. She explained to us the mark of the beast. She explains the mark of the beast. Vysvětlila nám znamení šelmy. I think it's more than that. I'm not going to go much into it, but she fulfilled that thing in every sense, I believe. So you have to tell us Takže a bit nám more detail. musíš říci více podrobností. So you said that she explained or defined the mark of the beast. Takže jste řekla, že vysvětlila nebo definovala znamení šelmy. So can you tell us what the beast is? Můžete nám tedy říci, co je ta šelma And what its mark is, a jsou její znamení, jaké je její znamení, as taught by Elder Tess. jak to učila starší Tess. The beast she described, as I understand it, as United States of America. So she said the beast was the USA. Takže ona řekla, že šelma jsou Spojené státy americké. It's the lamb-like beast that started to talk like a dragon. So that was the lamb-like beast Takže to- of Revelation 13. Takže to byla šelma podobná beránkovi ze zjevení Revelation 13, speaks as a dragon. která mluví, tam mluví jako drak. She also identified what he will speak. She identified what it will speak. What it will speak. Yes.
Okay? identifikovala, co bude mluvit. And what's the mark? Dobře, a co je to znamení? I'm going to just call it equality. It's Ta značka je, budu tomu říkat rovnost. human rights in one sense as well, but I'll embody it in equality. Okay? So I presume you mean lack of equality. Dobře, takže předpokládám, že máte na mysli nedostatek rovnosti. Ano. Anything else? Ještě něco? All good? Všechno v pořádku? Okay, so Dobře. it's that part of her study that you picked up in the verses that for you tells you that she's the third angel. Takže je to ta část jejího studia, kterou jste zachytili ve verších, která vám říká, že je třetím andělem. Justina? Justina? Speak a little bit louder. Mluvte trochu hlasitěji. He gave us the history of the counterfeit in the USA. She gave us the history of the counterfeit. Dala nám historii Which counterfeit is that? counterfeitu. Oh, wait there. Který counterfeit to je? So she talked about the papacy and the history from the 1260s all the way to our time. So she taught us about the papacy and said it's the counterfeit. Tak nás učila o papežství a řekla, že je to ten counterfeit, ta napodobenina. Is that what you just said? So did Jeff, so did I, so did dozens of other people before her. To řekl i Jeff, já také a desítky dalších lidí před ní. She went into the history of the Protestantism in detail. I've got earbuds on today, so I can't hear you that well. Neslyším vás tak dobře, mám sluchátka. She went into the history of Protestantism. Zabývala se dějinami protestantismu. Which history is that? Které dějiny to jsou? From the 1700s all the way to our time. Od roku 1700 až po From naši the dobu. 1700s to now. 1700 až po současnost. And what does that mean? A co to znamená? She was tracing the history of America so that we can be able to identify what America was back then and what it has become now. So she gave us a commentary on the history of the United States, how it has fallen. I think that's what you Takže said. nám dala komentář k dějinám Spojených států, jak padly. Myslím, že to je So you to, co switched from říká. the papacy to the United States. Takže jste přešla od papežství ke Spojeným státům. When I first made my sentence, I said she gave us the history of the counterfeit in USA. Okay, I Když didn't jsem hear that bit. That's why I asked you to. poprvé So, řekla tu větu, tak jsem řekla, the history že of the counterfeit. jsem dala dějiny napodobeniny a She just Spojených refined států. what was already taught. Proto já vás požádal o zopakování. Takže historie napodobeniny jen upřesnila to, co už se učilo v dějinách Spojených států, jen upřesnila to, co se už učilo. Takže nám ukázala, jak Spojené státy začínají mluvit jako drak, což udělal starší Jeff. A kde je to všechno v těchto verších? How it's beginning to speak as a dragon. So she showed us how the USA is beginning to speak as a dragon. Takže ukázala nám, jak Spojené státy mluví jako drak, Which is what Elder Jeff did. což je to, co starší Jeff udělal. And where's all that in these verses? A kde je to všechno v těch verších? Speaking as dragons and things. Mluví jako drak a podobně. Do you want me to read the verse back to you? Chceš, abych ti přečetla ten I'll verš read the zpět? verse? 'Cause it doesn't Přečtu mention ten verš, dragons. protože se v něm nemluví o And the third angel draci, o followed them, draku. saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God. Třetí anděl šel za nimi a mocným hlasem řekl, jestliže se někdo bude klánět šelmě v jejím obraze a přijme její znamení na čelo nebo na ruku, bude pít víno božího hněvu. So we've got the beast and the image. Ještě tam je, třetí anděl se klaněl šelmě v jejím obraze a přijal její znamení na čelo nebo na ruku.
Takže máme šelmu a její obraz. And she said she taught you what the beast was and what the image was. Taught us. A ona řekla, že vás naučila, co je to ta šelma a co je to ten obraz. Definovala je? I don't think she explicitly said that this was the beast or this was the image. So she didn't tell us who the beast and the image was. Takže nám neřekla, kdo je ta šelma a ten obraz, But she's going to warn you not to get their mark. ale bude vás varovat, abyste nedostali jejich znamení. And you said, who are they? A vy jste I can avoid their řekla, kdo to je, abychom se vyhnuli tomu znamení. She didn't explicitly say, but you can deduce from her messages that if you compare to what Ellen White was saying, she's sort of applying that in a way. So she didn't tell you who the beast or the image was. You worked it out yourself. Takže neřekla, kdo je ta šelma nebo ten obraz. Přišla jste na to sama? I think that's the definition of deduction. Myslím, že je to definice dedukce. Okay, in your deductions, Dobře, ve svých dedukcích, because she didn't tell you, protože vám to neřekla, who's the beast? kdo je ta šelma? You just check on the board. Someone else has already defined what the beast is. Můžete se podívat na tabuli, už někdo definoval, kdo je ta šelma? What you saying the beast is? A co je podle vás ta šelma? I think I'll pass for now. I just need to get my thoughts together. I can come later. Okay, she's going to pass, which is fine. Dobře, projde jí to, což je v pořádku. I don't mean to put you in a hard spot, but Elder Tess is supposed to be in the hot seat. Nechci tě stavět do těžké situace, ale starší Tess má být v horkém křesle. And you're supposed to be advocating on her behalf. A ty se máš zastat jejího jména. And you just said she didn't tell you. A ty si právě řekla, že ti to You work it neřekla, out yourself. že si to na to musela přijít sama You didn't. a že jsi to neudělala. I'll work it out. I just need to get my thoughts together. That's fine. To je v pořádku? Leaving it a bit late to work it out. Necháváš to trochu pozdě, abys to jakoby řešila. Someone had their hand up. Někdo tady měl ruku Who nahoře. had the hand up? Milton. Kdo měl tu ruku nahoře? Milton? Verse 9. Podle verše 9. Verš 9. Something like we had an old understanding of what a mass is, which was the Sabbath, and she moved us to understand that the mass is not the Sabbath. Okay, so she Dobře, took the takže ona word, vzala mark. slovo znamení. Okay, so I'm going to. So I put question marks here. Takže já sem So dám the third otazník. one. So now she takes the mark. And she Takže said the mark was what? Before. teď veme to znamení a ona řekla, že to znamení je to, co předtím. Can I call it Sunday? Můžu tomu říkat neděle? She said the Ano. mark is Sunday. Tak ona řekla, že to je neděle, to znamení. And then she says, A pak not řekla, anymore. že už ne. That's all? To je všechno? She didn't tell you what the mark is? Neřekla ti, co je to za značku? Za znamení? We can put different type. We call it. I think she I'm not saying that's the right answer. I'm just saying someone else said it was. They said the mark was equality. Neříkám, že je to správná odpověď, jen říkám, že to řekl někdo jiný. Michael, what do Říkali, you think, Elder že Tess to said? značení je rovnost. Tam se, co si myslíte vy, že řekla starší Tess. Patriarchy. Patriarchát? So the mark changes from Sunday worship to patriarchy. Takže znamení se mění z nedělní bohoslužby na patriarchát. So if you, in the past, if you, in a certain time period, if you
worshipped God on Sunday, Takže kdybyste v kept that as minulosti, your kdybyste day of rest, v určitém časovém období uctívali Boha v neděli, dodržovali you'd receive a mark. to jako den odpočinku, obdrželi byste znamení. And now, if you practice patriarchy, you'll receive a mark. A nyní, pokud budete praktikovat patriarchát, obdržíte to znamení. Okay? Who gives the mark? Dobře, kdo dává to znamení? Who gives you this mark? Kdo vám dá toto znamení? I'll give you two options. Dávám dvě možnosti. The world or God? Svět nebo Bůh? Okay, we all agree with that? Svět? Dobře, souhlasíme s tím The všichni? evil Ano. powers give you this mark. Zlé síly vám dávají to znamení. Okay with that, Elder Russell? Souhlasíte s tím, starší Rusel? You're not sure? Nejste si jistá? Forget patriarchy. I said, who gives you the mark? Zapomeňte na patriarchát, řekl jsem, kdo vám dává toto znamení. Everybody lines up and you get a marks. Všichni se postaví do řady a vy dostanete to označení buď na hlavu nebo na ruku. And I just asked, who gives it to you? Jen jsem se zeptal, kdo vám to dá. Who's the one with the stamp? Kdo je ten, kdo vás označí? The world. Svět. Agree. Takže souhlasíte. Anybody disagree? Je tu někdo, kdo nesouhlasí? Sorry? Elder Gracious, you go ahead. You don't disagree or you do agree? Starší Gracious, vy souhlasíte nebo nesouhlasíte? There are two marks, the mark of God and the mark of Jsou the dvě beast. znamení, znamení boží a znamení šelmy. So the mark of God leads to salvation, you said? Takže boží znamení vede ke spasení, jak si The řekla, mark of the beast a znamení leads to šelmy destruction. vede ke zničení. And which mark are we talking about in these verses? O kterém znamení mluvíme v těchto verších? The mark of the beast, O znamení šelmy, not God. ne o Bohu. Everybody okay with that? Všichni s tím souhlasí? Often, sorry, yeah. Often we call the mark of God something else. Často nazýváme boží pečet, jako, boží znamení jako něco jiného. Říkáme tomu boží pečet. Ellen White used to jump through some logic to make the seal the Sabbath. Ellen Whiteová si zvykla přeskakovat nějakou logiku, aby z pečeti udělala sobotu, Which it really isn't. což ve skutečnosti není. But that's what she wanted to do. Ale tak to chtěla udělat. Okay, so is everybody okay that the mark used to be Sunday and now Milton has used the word patriarchy. You might want to use another word. Kobus used the word inequality. Dobře, takže jste v pořádku s tím, že znamením bývala neděle a teď Milton použil slovo patriarchát. Možná byste měli používat jiné slovo. Koubus použil slovo nerovnost. So I'm not trying to labour which word you want to use. Nesnažím se jako říct, jaké slovo chcete použít. Are we all okay that Elder Tess spoke about the mark and redefined it from Sunday to, we'll just say, the subject of equality. Takže jsme všichni v pořádku s tím, že starší Tess mluvila o značení a předefinovala ji z neděle, znamení a předefinovala ji z neděle na, řekněme jen, že téma rovnosti And the a cultural kultur. practice
rovnosti. that does that is called patriarchy. That's why Milton used that word. A kulturní praxe, která to dělá, se nazývá patriarchát. Erica? Erika? To get the mark here, to follow a message. And this is where I want to bring the two streams of information in, what you also brought to the front. So to receive the mark, you have to follow a message. And as soon as you start thinking about a message, then we talk about two streams of information. Takže abyste získali to znamení, musíte následovat poselství. A jakmile začnete přemýšlet o tom poselství, pak mluvíme o dvou informačních proudech. Do you think it's okay if an angel makes a statement? Myslíte si, že je v pořádku, když anděl vydá prohlášení, They take some symbol vemou nějaký symbol and they tell you what the symbol means. a řeknou vám, co ten symbol znamená. And then someone else stands up A pak se postaví někdo jiný and says, "That's good, angel." a řekne, to je dobré, anděli, But I think ale that myslím, symbol can also mean something else. že ten symbol může znamenat i něco jiného. Then the angel says, "Don't hijack my message." Pak anděl řekne, neberte moje poselství. Do you think it's okay to do that Myslíte si, že je to v pořádku, aby for this member? tento člen toto udělal? Redefine Předefinoval previous symbol. předchozí symbol? Cobus is saying yes. Kobus říká ano. Erica? Erika? Ko? I don't have enough information to say, but if that person, that member, comes and says, I disagree with you, Angel, about your... Don't disagree. I agree with your definition. I just want to add something. Adds to it, to enhance the angel's message. No problem. Okay, but the angel doesn't think it enhances it. Dobře, ale anděl si nemyslí, že by ho to vylepšovalo. To je ten So problém. has anybody else got any more comment? Takže pokud má někdo nějaký další komentář, starší Gracious, All along, okay, we can also exist as they study. I thought I was seeing like this. Somehow that has been happening. So you've seen somehow that happens. takže jste viděla, že se to nějak děje. So am I allowed to do that? Takže mohu to já udělat? Am I allowed to meddle with Elder Tessie's message? Mám dovoleno zasahovat do poselství starší Tess? When we're discussing angels and their messages, Když se bavíme o andělech a jejich 1 second, to poselstvích, translate. vteřinku potřebujeme přeložit. We all agreed that the angel is to protect, one of their duties is to protect the message. We all agreed beforehand, this is why I'm asking the question, that the angel has to protect their message. Všichni jsme se předem dohodli, proto se ptám na to, že anděl má chránit jejich poselství. Protecting the message is protecting you. Chránit poselství znamená chránit vás. So in that sense, then we can also agree that the angel is okay, is all right. So we can all agree that the angel is okay, but this is part of the problem. Takže se všichni shodneme na tom, že anděl je v pořádku, ale je to součást problému. Takže dva proudy informací. Who brought that idea to the movement? Kdo přinesl tuto myšlenku do hnutí? Erica, you spoke about two streams. Eriko, You said mluvila to jsi receive o the dvou mark, proudech. You have to have a message, and with the message you have to have two streams. So who taught us all of that? Řekla jsi, že pokud obdržíš znamení, musíš mít poselství a se zprávou a s poselstvím musíte mít dva proudy. Kdo nás to všechno naučil? The words, two streams of information was brought in by, I think, by our Tess. Okay, so Dobře. Erica said elder Takže test, Erika řekla starší Tess. and Jacobus is going to just give us a name.
Kobus, jen nám řekni jméno. Of the Jeff. Starší Jeff. So Shafika, you agree with that? Takže Šafika, ty souhlasíš s tím? Tell me when Elder Jeff spoke about two streams of information. Řekni mi, kdy starší Jeff mluvil o 2 informačních proudech. Oh, she's going to do it. Ona to udělá? The Time of the End magazine. V časopise času konce. Forget the year. Zapomeňte na rok. The two rivers. 2 řeky. So Elder Jeff speaks about two rivers. Takže starší Jeff mluví o 2 řekách. You remember the names of the rivers? Pamatuješ si jména těch řek, Kobe? Oh no, they can't do Euphrates. Ale ne, Eufrat, ne, to není. It's Euphrates and Tigris, but we can't do that. Je to Eufrat a Tigris, ale to my nemůžeme dělat. Okay? Let's help him. Dobře, tak mu pomůžeme. July and the Hiddekel. Julaj a Hiddekel. Okay, so someone said, whoever it was, oh, Elder Jeff had 2 streams of information. Look at that. Dobře, takže někdo řekl, ať už to byl kdokoliv, aha, starší Jeff měl 2 informační proudy, podívej se na to. At that time, A problém je, že v té době Elder Jeff, I'm going to say, was being influenced to not accept Elder Tess's message. byl starší Jeff, řeknu, ovlivňován, aby nepřijal zprávu starší Tess. Or maybe he had some prejudice against the message. I don't know. Nebo měl možná nějaké předsudky vůči tomu So poselství, we all nevím. said, look, Elder Jeff spoke about 2 streams. Takže jsme všichni řekli, podívejte se, starší Jeff mluvil o 2 proudech. And he said, don't touch my rivers. A řekl, nedotýkej se tesemých Don't řek. turn them into media streams. Nedělejte z nich mediální proudy. I define them as something different. Já je definuji jako něco jiného. So I just want to point that out. Takže jsem na to chtěl jen upozornit. Okay, so we've discussed the mark. Dobře, takže jsme diskutovali o And značce, are we all značení, sure that znamení. Elder Tess has spoken about the mark in a very specific way? My jsme si všichni jistí, že starší Tess mluvila o tom znamením velmi konkrétním způsobem. We okay with that, Justina? We don't have to work it out ourselves. Nemusíme na to přijít sami. In fact, we're not allowed to, Vlastně to ani nesmíme, because that would make us angels, protože to bez nás udělalo anděly, which is a different což je model. jiný model. She's going to tell you don't get something. She has to tell you get it from whom and what it is. Ona vám řekne, abyste něco nedostali. Ona vám musí říct, od koho co to a co if to we're happy je. that she's defined the mark, Takže pokud jste spokojeni s tím, že definovala to znamení, then we have to discuss some other components. pak musíte diskutovat o některých dalších složkách. Before we do that, Než tak učiníme, Elder Tess gave the midnight cry message. starší Tess přednesla zprávu o půlnočním Yeah, we agree volání. with that. Souhlasíme s tím všichni? What is the midnight cry message? Co je poselstvím půlnočního volání? What is that? Co to je? Go speak the issue. There's a call made that the bridegroom is coming Je to at midnight. It's a wake-up call. výzva, že přichází ženich. Je to vyzvání k probuzení. Wake up call. Takže výzva k probuzení. Anyone else? Ještě někdo? And the message is what? A to poselství je co? Jesus is coming. Ježíš přichází. To jsi říkal? Yeah, it's, I'm using the midnight cry and said the bridegroom is coming. It means everything is now in process for him to come. He's coming. He's not yet there. Ženich přichází, znamená to, že vše je nyní v procesu, aby mohl přijít. On přichází, ještě tam není, ale už přichází. Takže v tom podobenství, Can they see
Když se o půlnoci ozve volání, mohu ženicha They vidět? can't see the bridegroom? Nevidí ženicha? Then how do they know he's coming? They can't see him. Jak poznají, že přichází? Nevidí ho. Because I hear a message is coming. They heard a voice, only a voice, which is then, for me, is a message. So the person who gives the cry heard a message. Takže osoba, která dává ten výkřik, slyšela zprávu. Who was giving that message? Kdo vydává to poselství? Vydával. Someone in the bridegroom's party shouting, or Někdo z ženichovy družiny, kdo křičel? It doesn't, in the parable it doesn't say so. V podobenství to není řečeno, ale domnívám se, že to tak musí být. Někdo ze ženicha, kdo ví, že se blíží čas, kdo má informace, které ostatní nemají. Těch 10 ctností nemají. make sure we get straight. Tak jenom There's se chci ujistit, že si to ujasníme. Tady je dům. And who's in the A kdo je v tom house? domě? 10 virgins. 10 panen. And I'm going to say someone's A outside. já řeknu, že někdo je venku. And who's A that? kdo je to? Someone who gives the cry. Někdo, kdo vydává výkřik. Nebo to volání. The 10 virgins expected the bridegroom to come earlier. 10 panen očekávalo, že ženich přijde dříve, They get tired and they go to sleep. naví se a jdou spát. This person stays on watch. Ten člověk zůstává na stráži And when they're all a sleeping, když všichni spí, the person says, ten člověk říká, the bridegroom is coming. že ženich přichází. So why did they say that at midnight, not 11 or 1? Proč to tedy řekli o půlnoci, ne o 11. nebo o 1? Sure. Nejste si jistí? So there's the land and there's a hill over Tak here. tohle je ta linie a tady je kopec. At midnight is the bridegroom there O půlnoci shouting, je ženich and tam, this person can hear the bridegroom? křičí a tato osoba může slyšet ženicha? Or is the bridegroom here Nebo je ženich tady and the person can see the a bridegroom? tato osoba může vidět ženicha? I can only take what the parable Mohu vycházet jen z toho, co říká podobenství. Já to dělám taky, jenom tak. So, if the bridegroom had Takže kdyby ženich křičel, then would not that other person by the house heard tak the bridegroom by nedal druhému člověku domů vědět, že ženich sám. I'm coming. A pak by řekl, že ženich křičí, já jdu, takže to musí být někdo, This is the kdo... only person that's awake, the one by To je the jediný house. člověk, který je vzhůru, ten u So they domu. either see or hear. Takže buď vidí, nebo slyší. Maybe I intertwined the see and hear too much. Možná jsem tu scénu příliš popletla, protože víme, že je That's to... fine. What we zpráva, say, we know it's a poselství. message. Who's giving the To je v message? pořádku, říkáme, že víme, že je to poselství. Kdo to poselství předává? 1 second. Okay. There are 3 groups. Dobře, One, jsou tu 3 skupiny. 2, 3. Jedna, The dvě, virgins, 3. the person and Ty the bridegroom. pany, osoba a ženich. Who's giving the cry? Kdo vydává to volání? Řekněte mi číslo. Number 2. Číslo 2. Who's giving the message? Kdo vydává poselství? Give me the number. Řekněte mi číslo. Don't help her. Nepomáhejte jí. Well, a crowd Just give me the number. Jen mi dejte to Who's giving číslo. the message? Kdo předává to poselství? Number 2. Číslo 2. So just want to clarify that the message Takže is chci the jen cry. objasnit, že to poselství je to volání.
And that cry or that message is A being toto volání given nebo to poselství, because the bridegroom is almost there and can either be heard or seen. se dává proto, že ženich je téměř tam a je buď slyšet nebo vidět. All good with that? Všechno v pořádku? Kobus, you wanted to Kobusi? say anything? All Chtěl sorted jsi out něco there? říct? Anyone else? Už je vše vyřešeno. Ještě někdo? Yes. Ano? Dobře, myslela jsem, že těch 10 panen je v domě, tak jsem dala těch 10 panen do domu. Neříkám, že tam jsou doslova, jen jsem si to vymyslela. Tak pokračuj. A pak tam je jedna, která je venku. Takže když to vezmeme jako doslova, že je v noci, že jo, tak ten člověk venku mohl vidět a slyšet, protože ženich by nebyl sám. Takže ženich není sám, je tma a je půlnoc. Takže ten, kdo je venku, mohl vidět jako světlo. Nezapomeňte, že je noc, je tma, takže mají světla, která jim ukazují cestu, takže mohli vidět světlo a slyšet křik těch lidí se světlem. Dobře, takže mohli vidět světlo a slyšet. Jsem si docela jistý, téměř jistý, že mají světla a že zpívají. Okay. Dobře? Všechno v pořádku? Dobře. Erica? Erika? In the Jewish time period, of that time period, there was a thing that the bride did. She put a lamp in the window that the bridegroom can see to go to. V židovském časovém období té doby byla věc, která se rozjasnila. Dala do okna lampu, aby ženich viděl, že k ní má jít. Takže v okně je lampa. Takže to půlnoční volání. Kdo je ten ženich? Ježíš? Kdo je těch 10 panen? Někdo řekl my? A tohle je starší Tess, předpokládám, ano? Všechno v pořádku? Kdy starší Tess v roce 2018 řekla, že Ježíš přijde, už ho vidím. Nemyslím to hloupě. Where in your message does she talk about that? The near coming of the close of probation, Jesus about to come, the world's wrapped up. Myslím tím, kde o tom poselství mluví, o blízkém příchodu, o ukončení zkušební doby, Ježíš se chystá přijít, svět je uzavřen. Jen si nevzpomínám, že by půlnoční volání mělo tyto vlastnosti. Okay. Midnight cry. Dobře, půlnoční volání. Melton? Takže toto podobenství se částečně naplnilo v dějinách Krista a v dějinách Mileritů. So in those histories, they're expecting the literal coming, and the virgins were given this cry. Takže v těchto dějinách očekávali doslovný příchod a ty pany dostali toto volání. So in our time, we know that there are some prerequisites before the second advent, and they have to be considered. Takže v naší době víme, že před druhým příchodem jsou určité předpoklady, které je třeba zvážit. Je to tak, jak jste to říkal? Což je podle vás
nedělní zákon. So tell me what the midnight cry was. Tak mi řekněte, co to bylo, to půlnoční volání? Message. What was it? Co to bylo? Because it wasn't Jesus is coming. Protože to nebylo, že Ježíš přichází. Milton? Milton? We've got lots of people. You can all participate. We already had the people at the front doing stuff. Máme tu spoustu lidí, všichni se můžete zúčastnit. My jsme měli jen lidi vpředu, kteří dělali věci. The Sunday law is coming. Takže nedělní zákon, tak řekla při půlnočním voláním zprávu, že se blíží nedělní zákon. That's it. To je všechno? That was the midnight cry message. To bylo poselství o půlnočním volání. My friend and then Tata. Můj přítel a pak tato. Takže poselství půlnočního volání bylo výzvou, The midnight cry message was a call to come out of conservative mindset výzvou vystoupení z and patriarchal konzervativního smýšlení a patriarchálního smýšlení. To bylo pro vás půlnoční volání. I'm always tempted to say come out of Babylon, but Jsem skoro v pokušení říct si, vyjděte z Babylonu, ale that means you were in Babylon if I to do znamená, že jste byli v Babylonu, když to udělám. that. If you're going to say come out of patriarchy, I'm forced to put Babylon, aren't I? Pokud chcete říct, vyjděte z patriarchátu, jsem nucen říct si Babylon, že? Okay, I have to do it, sorry. Dobře, musím to udělat, omlouvám se. Takže jste, Mindset. takže Maybe that jsi byla v Babylonu? it's a wiggle Dal room. jsem tam myšlení, možná, že to může odhadnout nějaký prostor pro hádání. Conservative A ty jsi řekla, and patriarchal. konzervativní a patriarchální. So you're saying the midnight cry message said, come out of this wrong mindset that you have. Takže říká, že poselství půlnočního volání říkalo, vyjdi z tohoto špatného smýšlení, které máš. That's it? Tato? our understanding of the Sunday law, the message. Explain that a bit more. I'm not sure what you're saying. Vysvětlete to trochu víc, nejsem si jistý, co tím chcete říct. Patrick said is that we had a wrong mindset of what the Sunday law. So the midnight Takže cry půlnoční is going to volání fix this napraví conservative toto konzervativní mindset smýšlení and fix what the great test is, a napraví to, co je velkou zkouškou, or the mark, nebo známkou, nebo znamením, corrects both of a them. napraví obojí. Is that what you said? Je to to, co jsi říkal? Stejně jako jsme v jiné dispensaci, pořád jsme měli nějaké stejné myšlení, jak říká někdo, že bude nějaký zákon, který možná nebude nedělní, ale zákon, který bude přijat. So even though we had developed in our understanding, we still held Takže i když on jsme to si vytvořili many své Millerite chápání, stále jsme se concepts drželi or models. mnoha milerických konceptů nebo modelů. Je to správné shrnutí? So someone summarize what the midnight cry message did or is or was. Shrňte tedy někdo, co poselství o půlnočním volání dělalo nebo dělá. Looking at the parable, Když se podíváme na podobenství, what I've done, but the person who cries osoba, která volá, gives people who are sleeping a warning. dává spícím lidem varování, že přichází ženich. The thing about bridegroom coming is that there's a door that's about
Ale pak se z toho stává, že jsou tu dveře, které se mají zavřít. Takže to, co dělá starší test, je, že rozděluje divergenci na různé... Takže v podobenství je dáno volání. Ale to varování, jste řekla? A dveře se mají zavřít. Pokračujte dál za ty dveře. Takže starší test dělá to, že rozděluje Pane do řad. Přicházejí jako kněží levité a netemové. Takže rozdělí Pany, dá je do nějakého pořadí. Nemusím zacházet do podrobností, chci jen vědět, co bylo půlnoční volání jako koncept. Takže budou tu zavřené dveře. A ona vlastně dává data pro ty dveře. Řekni mi, kdy jsou zavřené dveře. Pro kněze je to rok 2019. Ještě někdo? Je to tak? 21? Zmínil jste 3 skupiny. Očekávám 3. dveře. To jsem pochopil. - 2024. Dobře, nějaké další body? They're not guys, by the way. There's some women there. Tito kluci, kteří spí, mimochodem nejsou to kluci, jsou tam nějaké ženy. In fact, in the parable, they're all women. Ve skutečnosti v tom podobenství jsou vlastně samé ženy. Dobře, děkuji. Okay, thank you. Did Tess mention 19, 21 and 24? Zmínila se Tess o číslech 2019, 2021 a 2024? Říkal si, že řekla zavřené dveře. Řekla ti, kdy se zavřené dveře dějí? Protože jsi z toho vyvodil, že ano. Řekla vám 2019? Řekla jste ano? Řekla vám 2021? A řekla vám 2024? Nedala vám 2024? Russell. He said trim lamps. A ještě řekl, že ořezává lampy. Pokračujte. Dobře, když se podíváme na Matouše 25. kapitolu. Co je to? Matouš 25 je podobenství o 10 panách. Takže bylo povinností toho, kdo volal, aby to panám řekla. Nemyslím si, že to byla povinnost toho člověka, řekl si, že by to bylo. Aha, musíme to přeložit. So, duty or not duty? To, že právě přichází, byla to povinnost nebo to nebyla povinnost? Ne. Začněte tu větu znova.
nemyslím si, že to byla povinnost, nebo So je it's to not ten the člověk. duty of that person to tell the virgins that the bridegroom is Takže coming. to není povinnost té osoby, aby řekla panám, že ženich přichází. Protože od začátku cesty vlastně věděli, že ženich přijde. Because right from the start, Protože hned od the virgins začátku knew that the bridegroom was coming. cesty pany věděli, že ženich přijde. The coming gets delayed. Příchod se zpozdí, They sleep and they don't know when, but they know that he needs to come, but they don't know when. spí a neví kdy. They don't know when he's coming and they fall asleep. Nevědí, kdy má přijít a usínají. All the steps you're doing, we already know. I'm not sure what the point you're Všechny making. kroky, které děláte, už známe. Nejsem si jistý, co tím chcete říci. Duty of that person was to let them like understand how soon. So the person has a duty. Takže ta osoba má povinnost a ta povinnost je co? Them understand how soon the bridegroom is about. Aby pochopili, jak So the brzy duty of the přijde person ženich. is to tell the virgins when the bridegroom is about to come. Takže povinností té osoby je říci panám, kdy přijde ženich. Yeah, and when it comes to us, we already knew that actually the Sunday was coming. We already knew the Sunday law is Už coming. jsme věděli, že vlastně přichází nedělní zákon. Yeah. But we were actually not aware of its nature and probably how soon it is. Also what? How soon it is. Také How soon co? it was. Jak brzy to bylo? And Elder Tales told you how soon it was. Starší te vám řekla, jak brzy to bylo? Did she tell you how soon it was? Řekla vám, jak brzy to bylo? Yes. Ano. I must have missed that Tu study. studii jsem musel přehlédnout. She had to point out like the movements which were already taking place that these are the movements which are going to bring the Sunday law. She speaks about movements Mluví o hnutích, which are going to bring about the Sunday law. která přinesou nedělní zákon. Okay? Yeah, and she had to point at them that they're actually present. She tells us that they're Dobře, already here, říká nám, že už jsou tady, which we already knew. což už jsme věděli. You didn't already know that the threefold enemy is already here. Vy jste ještě nevěděli, že ty tři nepřátelé už jsou tady? Jistě, že jste to věděli. But you maybe was looking at some different Ale enemies, možná jste se dívali na nějaké jiné nepřátelé. like the UN. Například na Spojené národy. Yeah, she pointed at them and actually to actually show us that we are looking to like we expected like the Sunday law from actually a wrong side, and she had to show us that where the Sunday law is coming from is the other side. We were looking at the wrong My side. jsme se dívali na špatnou stranu a ona nám řekne, že je to jiná strana. What's the side? Co je to za stranu? We expected it to come from the left wing. So Očekávali you jsme, expected it to come from the left wing, and she's going to tell you it's come from the right wing. takže jsme čekali, že to přijde z levého křídla a ona vám řekne, že to přichází z pravého, z pravé strany. So you thought the Democrats were going to bring in the Sunday Takže law. jste si mysleli, že demokraté přinesou nedělní zákon. You really thought that? Mysleli jste si to? Because their views like and our views when we are like conservative. So in 2016, Takže v roce 2016, before the Midnight Cry před message, půlnočním voláním, the fight between Clinton and Trump poselství souboje mezi was this movement Clintonovou was a Trumpem teaching
that the last president would be Trump, Kdy tohle hnutí učilo, že posledním prezidentem bude Trump, you didn't think that that president was going to bring in a Sunday law. jste si nemysleli, že ten prezident zavede nedělní zákon. You thought it was going to be someone else. Mysleli jste si, že to bude někdo jiný? The type of the Sunday law that we actually thought that it will come from I'm not talking about the type of the Sunday law. Já nemluvím I'm o tom talking about typu the side. nedělního zákona, mluvím o té straně. I'm just saying, 2 years before the midnight cry message, Říkám jen, že 2 roky před tím poselstvím půlnočního volání the movement was already teaching the sides. už hnutí učilo ty strany. And it was only Elder Jeff's prejudices that stopped that developing into a proper, clear understanding. A jen předsudky staršího Jeffa zabránili tomu, aby se to rozvinulo do správného jasného pochopení. Just about the sides. To je o těch stranách. Spoke about that either yesterday or the day before, I think. Protože jsme o tom mluvili buď včera, nebo myslím předevčírem. Okay, so Dobře. I'm going to move on a little bit. Takže se posunu o kousek dál. Before I do that, I'll take 2 questions. Ještě než to udělám, vezmu 2 otázky. About 4 questions. Mám teď 4 otázky. We'll start at the very back. Začneme úplně vzadu. Yes, summarize what the midnight cry message is. Ano, shrňte, co je poselstvím půlnočního volání, prosím. In my simple mind, I think that the midnight cry message was to tell us just change your worldview. Okay? Dobře, So the midnight takže cry poselství message- půlnočního volání Says, říká, change your worldview. změňte svůj pohled na svět. Who is this? Kdo je to? Us. My. Okay, next person. Dobře, další osoba. So I want to say the midnight cry message was telling us that the message is about righteousness by faith. So we are changing from understanding that it's to do with the Sabbath, now it's to do. So you're saying the midnight cry message was teaching us the message of righteousness by faith as opposed to the Sabbath. Takže říkáte, že poselství půlnočního volání nás učilo poselství o spravedlnosti z víry na rozdíl od soboty. Je to tak? Je to, co How to jste treat one řekla? another. Jak se máme k sobě navzájem So, chovat? did you ever believe that the Sabbath was the seal of God? Takže věřil jste někdy, že sobota je boží pečetí? Do you still believe that it's the seal of Ano. God? Věříte stále, že je to boží pečetí? Just asking my friend. Do you still believe it's the seal of God? Jen se ptám. Mého přítele stále věří, že je to boží pečet? I didn't ask you that. Není to naše zkouška, na to jsem se neptal. Do you still believe it's the seal of God? Ptal jsem se, jestli stále věří, že je to boží pečet. Ne. Dobře, takže nevěříte, že je to boží pečet. So you don't believe it's the seal or the mark of God's righteousness. Takže nevěří, že je to pečet nebo znamením boží spravedlnosti. V naší historii ne. Okay. So in the Dobře. time of Christ, Takže v době Krista, what was the great test then? co bylo tehdy velkou zkouškou? What was the great test that Jesus brought to the people? Jaká byla velká zkouška, kterou Ježíš přinesl lidem? The message was different then, but it was to do with the kingdom. It was the great test was to do with the kingdom. Takže velká zkouška se týkala království? I'm not sure. Nejsem si jistý. Myslím, že Kristus učil Christ was teaching the same thing. stejné Same věci, thing as Elder Tess. stejnou věc jako starší Tess. How do we treat one another? Jak se k sobě navzájem Okay. chovat? And- Dobře. All of his physical parables that he's doing, his life, is all centered about
all centered around what subject? Dobře, a všechna jeho fyzická podobenství, která dělá, jeho život se soustředí na jaké téma? We should all know. Všichni bychom to měli vědět. Sabbath keeping. Dodržování soboty. You go to almost every conflict, it's all about how to keep the Sabbath. Když jdete téměř do každého konfliktu, je to všechno o tom, jak dodržovat sobotu. And in the midst of all of that, A uprostřed tohoto všeho Ježíš dává nový zákon, which is the law of how to treat one another. což je zákon o tom, jak se k sobě navzájem správně chovat. I think we're on the wrong track when we start trying to separate Sabbath keeping from how to treat one another. Myslím, že jsme na špatné cestě, když se začneme snažit oddělovat dodržování soboty od toho, jak se k sobě chovat. Dobře, další člověk. There was no one else? Yes? Nikdo další tu nebyl? Ano? The summary of the midnight cry is the midnight cry is a refinement message. It's a refinement message. Je to taková jakoby přesňující zpráva. So it changes our, doesn't Takže se refine it, it changes mění our naše, understanding of the Sunday law. nerefinujeme ji, mění naše chápání nedělního zákona. So it addressed also the when and the what. The when Yeah, the when, and the what. yes. Kdy But in a co? 2018 we weren't told when. Ale v roce 2018 nám nebylo řečeno kdy. Elder Terry has stood up and said when, not Elder Tess. Starší Terry se postavila a řekla kdy, starší Tess ne. Yeah, it wasn't explicitly explained in 2018. The way I thought that it was addressed through identifying the agitation period, which is The what? the agitation period, which is the time of the Levants. Sure. I agree that Jistě, souhlasím s tím, Elder Tess was giving že starší all the Tess things that you just said about the uváděla agitation, všechny ty the věci, signs of the time. které se právě řeklo o agitaci a o znameních doby. But everybody before, during and after Elder Tess knew that the time is near. Ale všichni před, během i po starší Tess věděli, že čas je blízko. She helped clear many things, many misconceptions. Pomohla vyjasnit mnoho věcí, mnoho mylných představ. She still doesn't give a when. Stále ještě neřekla kdy. I think I'm saying the when was in the symbol 723. Sure, the symbols don't give you date. Jistě, symboly neudávají data. What she was doing, if you're going to start using Co symbology, dělala? that's what the movement has done. That's what Elder Jeff was doing. Co dělala? Pokud začnete používat symboliku, tak to udělalo hnutí, to dělal starší Jeff. If you'd asked Elder Tess, give us the date, she would have just said, I don't know, I presume. Kdybyste se zeptali starší Tess, řekněte nám datum, prostě by řekla, nevím, předpokládám. Okay, I'm going to move Dobře, on. jdu dál. So, with Elder Tess, right? So she came and she was like, she came in the land of the priest. She was like, there was a Sunday law and we didn't see it. So, the person. Sorry, there's a Sunday law and we don't... Promiňte, tu Tell me nedělní what zákon, the my ho midnight nevidíme. cry Řekněte message mi, co je to zpráva o půlnočním volání, o poselství. Půlnoční volání nám říká o zavřených dveřích. Půlnoční volání nám říká o zavřených dveřích. Co jsou zavřené dveře? Jen nám řekněte, co jsou zavřené dveře.
uzavření doby milosti a půlnoční volání vám řeklo, o čem je uzavření zkušební doby? Takže nám to říká, že 2019 je uzavření milosti. Můžeme se začít ptát, dobře, ona přijde a řekne, že jste na špatné straně problému a že tomu vlastně nerozumíte, aby lidé věděli, že jsou zavřené dveře, musíte pochopit, proč jsou zavřené dveře nebo co to obnáší. Takže starší test udělala to, že řekla, že budou zavřené dveře a že zavřené dveře se budou týkat toho. Nejsem si jistý, co říkáte, opakujete se. Řekla, že jsou zavřené dveře a že se na to musí připravit. To jsem pochopil. To je ono? Dobře. Dovolte mi, abych se vás zeptal na otázku ohledně těch zavřených dveří v roce 2019. Jste připraveni, než se dveře zavřou? Co se stane, když budete čekat do roku 2020? Když se dveře zavřou? Než odpovíte na tuto otázku, pro koho se ty dveře zavřou? Pro kněze. Takže ty jsi kněz. 2018 říká, že příští rok se dveře zavřou. Ty řekneš, počkám ještě chvíli, abych se připravila. Začnu se připravovat v roce 2020. A co se stane? Jsi příliš pozdě? Příliš pozdě. V roce 2019 se připravovat nemůžete? Takže jste ztraceni. Takže když počkáš, tak nejsi ztracený. Nejste si jistá? Jen chci všem vyjasnit, že ať už si myslíte, že co bylo rok 2019, nebo 2021, nebo 2024, ať byly jakékoliv, nejsou to skutečné zavřené dveře. Není to uzavření doby milosti. Mnoho lidí se v minulosti kvůli této otázce ztratilo. Jen proto, že jsme to nazvali zavřenými dveřmi nebo uzavřením doby milosti, ale nebyly to žádné zavřené dveře. Dobře. Zkusme si to shrnout. Mohu prosím sdílet své myšlenky? Neviděl jsem vaši ruku, omlouvám se. Myslím si, že půlnoční volání spočívá v tom, že nás probudil k tématu genderu problematiky. A myslím, že právě to jsme zaspali. To je všechno, ano. Takže si myslím, že to máme zpátky tady. Takže nás to probouzí k tématu genderu. Takže si myslím, že nebudeme schopni skončit, protože nám vypršel čas, ale chtěl bych jen říct si pár poznámek. Co má dělat těch 10 panen?
I've got 1, 2, 3. What are the 10 virgins actually supposed to be doing? Mám tu 1, 2, 3. Co má vlastně těch 10 panen dělat? They're supposed to be doing the job of number 2. Mají dělat práci té dvojky. And there shouldn't be a number 2. A číslo 2 by tu nemělo být. So those 10 virgins are lazy, they sleep. Takže těch 10 panen jsou líné, spí. And then someone takes their place. Pak je někdo vystřídá. Just remind Nám us to of that chci point. připomenout tento bod. So the parable teaches, and I think several people brought this out. Takže to podobenství učí a myslím, že několik lidí Someone brought it out here. to zmínilo. Někdo to tady zmínil o zastřihávání lamp. So when this cry is given, Takže když je dáno toto that says we poselství, can see and hear the bridegroom coming, které říká, že můžeme vidět a slyšet přicházet ženicha, it gives you enough opportunity or enough time to wake up. Someone else said here, wake up. dává vám to dostatečnou příležitost nebo dostatek času, abychom se probudili. Někdo jiný tady řekl, probuďte se. And to prepare. Připravit se. So I just want to summarize all of this. Takže bych to chtěl všechno shrnout. I think I'm just going to go with this one here. Myslím, že tady se budu věnovat jenom tomuhle. So the midnight cry Takže message poselství o půlnočním volání was a message to change our world view bylo poselstvím ke změně našeho pohledu na svět in preparation for the coming of the v bridegroom. rámci přípravy na příchod ženicha. And those virgins that don't prepare in A ty time pany, které se nepřipraví včas, get left out of the procession. zůstanou mimo průvod. So if we're okay with summarizing, the midnight cry message is to prepare us Takže pokud nám nevadí into shrnutí, the feast, of course, the wedding. But it's poselství půlnočního volání nás má připravit na vstup na hostinu, samozřejmě na svatbu, ale je to pro nás příležitost, abychom změnili svůj pohled na svět, nebo v podobenství, abychom se připravili na příchod ženicha. Are we all okay with that? Jsme s tím všichni srozuměni? V pohodě? We've run out of time. Došel nám čas, uzavřeme modlitbou.